Takže můžeme klidně začít, jestli chceš. No, takže výlet na kafe? Výlet na kafe, dobře. Tak o čem bys chtěla teda mluvit, anebo co by tě zajímalo, nebo co tě třeba trápí teďka? Je spousta takových témat, který jsem teďka třeba já nějak jakoby viděl v těch učitelských diskuzích a tak, a jsou takový jako hodně kontroverzní. Tak, no nějaký míň kontroverzní. Tak nějaký míň kontroverzní. Nějaký oddychový, teď pomalu konec roku, tak něco svátečního. Tak to teda... Sváteční téma v současné době asi moc nejde. Ale jo, jde. Jen mě to prostě připomnělo, jak teďka sleduju hodně ty učitelské skupiny různé na sociálních sítích. Tak oni, ty učitelé v podstatě mě připadá, ty svátky nemají, protože oni stejně jako pořád tam sdílejí různé nápady, jo, nebo prostě ptají se kolegu a tak, a všichni tam vždycky píšou takový to klasický. A hlavně si odpočíňte a nechci otrát o svátcích a tak, ale jako mě připadá, že ty svátky nějak letos moc ale úplně nejsou. No. Myslíš, že se připravují na další várku online výuky, jo? Myslím si, že jo, a že jsou taky upřímně dost některý vystresovaný z takový ty nejistoty a z toho třeba, co, je to kontroverzní téma teda, je to třeba to hodnocení, jo? No já jsem shodou okolností dneska mluvila s jednou studentkou, která učí a jako jsou vystresovaný i ze školní inspekce, že nevědí, jak inspekce bude posuzovat vlastně to vzdělávání v tom období covidu, že jako nevědí, jestli bude... Jako jestli přihlídne k tý... Jestli přihlídne k té situaci, nebo jestli nepřihlídne, protože co bychom si říkali, i když se učitelé můžou snažit, můžou třeba učit skupinově a podobně, tak pořád jako ta efektivita je nižší, podle mýho názoru je nižší, než když je to prezenční výuka. Nebo vůbec... efektivita, jako to, co budou umět ti žáci a prostě... Jasně, no to je totiž takový problém vůbec, co to je ten pojem efektivita, to je třeba to, za mě to je strašně... No bych se ani ne to je strašně kontroverzní téma. Protože co je efektivní. Efektivita výuky, že jo, a porovnání efektivity výuky a tak dále. Můžeme spočítat efektivitu nějakého motoru nebo něčeho, ale jako... Ona se měřit jakoby dá, jsou na to takový docela už, možná by tě překvapil, jak starý jsou ty studie a kolik lidí se tím zabýval. To já bych řekla, že přes 20 let možná ještě no, to víc, no, daleko. Tak i 80. léta. Jo, ale já vlastně nevím, co to je pořád, přestože z toho mám doktorát právě z té efektivity taky, jo. Ale co to znamená efektivita? Jako, oni se naučí ty děti něco úplně jiného, že jo? Jo, naučí se prostě dělat... No, ale teď jde o to, co bude ta školní inspekce, jako co, na co se ona zaměří. Jako, jestli to, ten cíl vzdělávání bude korespondovat s tím, že se naučí děti třeba pracovat v tom online prostředí, že budou šikovnější, anebo teda pořád to budou ty znalosti, na kterých se bude trvat. To si myslím, že by jako možná pomohlo i těm školám, aby věděli, jako, jaký je názor té inspekce, no, protože... Má to velice těžký ta inspekce, protože zase na druhou stranu já... To já neříkám, že jako, jo. Ale jasně, když je klasická inspekce, tak se posuzují metody výuky a podobně, ale samozřejmě se posuzují i výsledky té školy, jo, jak přijímačky a nějaký ty výsledky těch testů, Teams, Pirls a podobně. No ale jak to bude teď? Jo, to jako možná jediná výhoda je, že v tom nejsme jako stát sami, ale že to postihlo teda vlastně, a taky, že to je celosvětový problém. Přestože jakoby to ministerstvo dalo vlastně metodiku, která není úplně blbá podle mě, jo? No, není. Ale jako, chybí v ní takový ty praktický jako příklady dobrý praxe často, jo? Nebo není jich tam tolik, kolik třeba já bych si představoval? Ale já si myslím, že tam není právě takový to, jako oni říkají, jako jak teda, jak frekvenci výuky a podobně, ale není tam vlastně právě to posouzení, jako na co se zaměřují. No, říkají, právě... že teda jako hodnotit a slovně nebo formativně, ale stejně se všude chtějí ty známky, že jo? Takže a jako tohle tam chybí nějaký takový. Prostě jakoby chybí obecně to, že se stanoví ty podmínky, za jakých, co se bude hodnotit. Co se bude hodnotit, co je cílem toho, když jo,
a moc by pomohlo dát těm školám nějaký prostě jako praktický, já nevím, řeknu kuchařku, mustr, jo, protože jo. Samozřejmě je jednoduchý říct, že něco děláš jako špatně. A blíží se teďka pololetí, jasně, první, druhá třída bude prezenčně, ale zbytek teda je online, právě před pololetím, no a nikdo jako nezaručí, že ty práce jsou těch dětí a tak dále. Samozřejmě, že ten učitel ty děti zná, ale do určitý míry, že jo. On pak on pozná, že třeba ten úkol nedělalo to dítě, ale nedokáže to, že jo. A jak s tímhletím pracovat, jo? No, upřímně, jak s tímhletím pracovat, to já bych teďka mohl docela i vyprávět, protože jsem takový případ řešil poměrně jako nedávno. A hlavně se na mě teda obracejí mít třeba bývalí studenti, kteří s tím mají problém, jo. No. Ale je to teda, já nevím, jestli ty témata, my jsme měli jako nějak sváteční náladu původně. Jsme sváteční téma, no. Jo, tak zatím podle mě jdeme z jednoho kontroverzního tématu do druhého, jo. No ale tak dobře, blíží se to pololetí, pomineme to, že jako konec roku, ale blíží se pololetí, takže respektive půlka školního roku a kantoři jsou postavený před to nějakým způsobem jako hodnotit žáky na pololetní vysvědčení. To znamená, že teda sumativní hodnocení a teďka jak s tím mají pracovat, když se, já nevím, x týdnu dělalo online, žáci něco odevzdávali a ten učitel třeba ví, že to neodpovídá tomu standardnímu výkonu toho žáka, teď může ten žák se zlepšit, může mu to sedět, samozřejmě, jo, to by bylo super, jo. Ale je tam to ale. No ono těch ale je tam hodně, ono je tam ale u těch učitelů, je tam ale i u těch dětí, ale hlavně třeba i u těch rodičů, který prostě můžou nádherně přijmout jako děti formativní hodnocení učitele, sedne si to, může si to sednout v celý třídě, i když já si to třeba nemyslím, že to jde takhle jako jednoduše implementovat, nebo moje zkušenost je taková, že to takhle jednoduchý není. Já třeba v Březoví vlastně používáme kombinaci obojího. Ty děti dostávají neustále nějakou zpětnou vazbu. Mimochodem teda bych doporučil kolegům, ať se podívají, ať si poslechnou podcast pana ředitele Zimčíka, který udělal krásný, stručný, jednoduchý podcast o hodnocení, o klasifikaci. A je to velice jako inspirativní. Myslím si, že jestli tohle to bude na YouTube, tak dáme teda pod video odkaz, jo? No já mám takový s tím trošku problém, protože tam pořád se převádějí vlastně, je tam převod na ty známky, jo? Což jako já vnímám to formativní hodnocení jako jinak, jo? To znamená tak, aby teda ten žák byl co nejvíc motivovaný, aby prostě mu bylo jedno, jakou má známku a primární bylo to, že to chce umět. No. Můžu ti říct úplně upřímně, že tohle je kolikrát problém, zase mluvím ze své zkušenosti, pro učitele taky. Mně se třeba stalo... No to věřím, jakože ani učitel mu nedá tomu žákovi takový prostor. Prostě učitel ho tlačí do té známky. No. Jo, ale i mně se třeba stalo to je pravda, že... Měl jsem třeba, já nevím, úkol nebo test, zadání a teď mě psal student a psal, pane učiteli, já si myslím, že to, jak to tam máte, tak v tom testu, že jsem to měl správně a že vy to máte špatně v tom testu. Třeba to je naprosto jako fajn a v pořádku a to je super. A on pak řekne, víte, mě ani tak nezajímá ta známka, ale zajímalo by mě, jak to doopravdy je. A já, když jsem tenhle ten typ e-mailu čet poprvé, tak jsem si říkal, sakra, jak to, že ho to nezajímá ta známka, teď to je taková jako neúcta k tomu předmětu, to je takový jako, že jsem to bral jako, že mu to je vlastně jako jedno, že jako, jako frajeřinu nějakou, a ono to tak vůbec není, jo, ono je to fakt, že já můžu říct, že tam ty děti fakt ty známky moc nezajímají, mluvím teda za sebe v informatice, jo, že oni chtějí vědět, jak to je, chtějí vědět, v čem se třeba zlepšují, takže jako tamto, bych řekl, podhoubí je jako pro to formativní hodnocení jako daleko lepší, jo. Dovedu si to ale prostě představit, no, že na jiných trošku... školách je to trošku jako o dost horší a hlavně, že to nejde takhle lusknutím prstu. No tak jako nejde skupinová výuka nebo kooperativní vyučování lusknutím prstu, ale zatím stojí fakt systematická práce toho učitele a po drobných kručkách, že jo, se k tomu přibližujou. A tak i tohle to je to formativní hodnocení, jako aby si, mě by teda úplně by bylo super, kdyby třeba moji studenti
jako to chtěli hlavně znát. Nebyla by primární ta známka, ale to umět to a umět to používat v praxi. No ale pořád tam je otázka, mají stipendium, to znamená, že je jich jako motivace, v podstatě jsou peníze, protože když oni budou mít dobrou známku, když budou mít ty Ačka, Bčka maximálně, tak prostě budou mít stipendium. Takže to je na výkony vyjádření, prostě to známku a oni jako prostě potřebují tu známku, aby měli stipendium. Aby měli stipendium. To je jako, jo, takže člověk se může nějak snažit něco naučit, dává jim třeba průběžní úkoly a pro mě jsou důležitější ty průběžní úkoly, než třeba potom jako nějaká písemka, test, zkouška, protože vím, že dělají systematicky, pracují v tom. Super je, když mi kolega řekne, že teda jako měli v jiném předmětu a udělali, já nevím, v Nearpodu prezentaci pro jiný předmět a ten Nearpod měli se mnou, tak to je pro mě úplně pohlazení po duši, ale pořád je tam to jako... Jo, oni by třeba i sami chtěli, ale ten systém je prostě ten jako... Ten systém je k tomuhle jako nutí, že jo. Jo a jako nemáme studenty z nějakých... z té horní části, máme prostě i studenty, kteří si musí na sebe vydělávat, musí chodit na brigády, aby jako mohli studovat, jo. Takže to jako na jednu stranu se mi to nelíbí, na druhou stranu to chápu, že chtějí ty známky, protože zatím jsou peníze, které oni potřebují, aby mohli studovat. No, tohle já můžu potvrdit, když jsem ještě taky učil na univerzitě, tak jsem musel hodně věcí přehodnotit pak v těch posledních letech, protože opravdu hodně těch studentů muselo si vydělávat na to, aby mohlo studovat, jo, takže veliký... Oni dostanou přídavky a tím to hasne, že jo, a tím se třeba se ani nepokryjou, nebo pokryjou se třeba náklady na ubytování a to je všecko, no, takže... Nějak se nám to nedaří udržet v takové sváteční atmosféře, bych řekl. A něco pozitivnější, jo. Chtěl jsem ještě i k těm učitelům, k tomu formativnímu hodnocení říct, protože ty jsme ještě třeba nenaštvali, že ono taky je důležité, aby ten člověk to přijal, aby ten učitel to přijal a řekl, jo, to je něco dobrýho, co bych mohl zavíst, ale ono hodně lidí je proti tomu, jo. No a já se jim vůbec nedivím, vůbec, jako, jo. No protože to nejde jednak sama od sebe, nejde jednu hodinu učit tak a druhou jinak, to prostě nejde. Tak. Musí se postupně, je s tím určitě daleko větší práce. To 100% to jako jo. Určitě ano. No a pak ještě teda, jako když bude nějaká bílá vrána, mezi v učitelském sboru, tak to nemusí přijmout ty kolegové, že jo? A to je třeba i to, co já teďka pozoruju v těch diskuzích někdy, že evidentně nějaký mladý učitel, on to pak třeba i přizná, jo? Že to je nějaký prostě člověk, co přišel, má třeba rok, dva praxe, tak se třeba zeptá na to, jak formativně hodnotit a jestli existuje někde nějaká metodika, jako nějaký příklady třeba, nebo tak, jo? A teďka často se stane, že spíš než by mu poradili, tak mu začnou jakoby vykládat, jako jak to, že je tak jako divný, že to neumí a to a zvrhne se to. Takovou tu jakoby klasickou odpověď, existuje metodika ano nebo ne, tak on dostane jakoby odpovědi typu se špatný učitel, nebo nám to jde, nám to funguje líp a takový No, tak já se tě zeptám, existuje metodika ano nebo ne? Tak pokud mám víc jako za sebe, jako zamaněnu, jestli existuje to, čemu já říkám metodika, tak ne. No já si to taky myslím, protože vždycky se dostanu k něčemu, co jako moc hezky přibližuje to formativní hodnocení, ale je to pořád v teorii. Hmm. Jo, já za sebe neodsuzuju vůbec ty učitele a já bych to tak vnímala, když něco mám někomu přiblížit, což třeba formativní hodnocení z mýho pohledu není úplně jednoduchá záležitost, tak bych předpokládala, že budou třeba jako konkrétní příklady, to znamená nějaký učivo, situace a na to konkrétní učivo, že bude ukázka toho formativního hodnocení, jak s tím pracovat, jo? Nebo jak vytvořit, jak pracovat ve třídě, aby to vedlo k formativního hodnocení třeba tady na základě tady toho obsahu učiva. No já ti ještě řeknu, že já je taky vůbec neodsuzuju. A dokonce i mám takový názor, že když ten učitel je třeba inženýr, jo, nebo prostě nějaký průmyslovce nebo něco a teďka učil nějakým stylem a hodnotil nějakým stylem, a ono to tak několik let mu fungovalo dobře a všichni byli spokojení, protože mu to sedlo, tak teď prostě se dostal do nějaký situace, která mu jako nemusí sedět a to ale neznamená, že je špatný. To je prostě stejný, jako jsou ty keci o frontální výuce. To se nedá, ano, frontální výuka. Prostě já jsem
opravdu určitě já jsem jako nejlepší ve frontální výuce, jako to mě sedí nejvíc a vždycky jsem všem říkal, když vám sedí frontální výuka, dělejte frontální výuku. Já si na frontální výuce na svých hodinách nepamatuju, že by se někdo jako nějak nutil, nebo prostě, že ta aktivizace tam zase probíhala nějak jinak. A taky se nedá říct, že frontální výuka automaticky, když se zruší, že jo, takže prostě že to učitel, bude, tak, že jo, se aktivizují žáci tím pádem. Někomu za frontální výuka vůbec nevyhovuje a bylo by blbost mu to spát, že jo. Ale jako no, to je obecně, že se má mají používat takový metody, který sedí učiteli. Tak. Když mu nebude sedět dramatizace a dramatická výchova, tak z toho prostě bude paskvil, když se o to bude snažit. A ty děti to vycejtí, ty jsou fakt jak lakmusový papírek a zneužijou toho. No jasně. Že jasně, on není jako si jistý a podobně, takže musí dělat to, co mu je jako blízký. Ale zase já si pamatuju, jak pan Valášek, že jo, matematikátor.com, vlastně asi nejslavnější bych řekl český youtuber, učitel, jo, jako matematiky, tak když taky měl někde v nějakým tom DVTV, s ním dělali, myslím, rozhovor a on tam vlastně jako říkal, že jo, že když je ten učitel dobrý a že používá to, že když mu to sedí, takže ty děti na něm budou jakoby vyset a že to prostě, on taky vlastně v podstatě má frontální výuku to, na to přesně, no. No jo, jenže to se tam pak do něj v těch diskuzích se pustili samozřejmě, protože já teď bych mu nerad křivdil, já myslím, nejsem si jistý, jestli on má učitelský vzdělání, myslím, jo. Myslím si, že nemá. Jo, takže ho tam samozřejmě začali stírat hnedka, že jo, kolegové a tak dál, ale ty jeho videa, to je prostě radost se na to dívat. Jo, tam je vidět to jeho... To nadšení. Prostě on je srdcář matematik. Jo, je to že, srdcář. A to z toho čiší, že jo? A to musí, podle mě to musí ty žáky jako chytnout, jo? Že jako jim musí být pak blbý se na to vykašlat, nebo... Jo, jo? Oni ho milujou. A já teda musím říct, že pana Váška jsem mockrát potkal. Jako osobně. A no, já jsem si myslel, že on je na nějakých... Že na něčem jede. No, on má nějakou genetickou prostě výbavu jinou, protože on má věčně optimistickou náladu, protože takový energický, mluví nahlas pořád, je prostě úžasný a to taky nemá každý. No jasně. Jo, takže a zase by bylo prostě špatný říct jako, no tak kdo nemůže vysílat na YouTube matematiku, tak je úplně nepoužitelný, nebo jo, to jsou takový. Já jsem pana Valáška taky jednou fyzicky potkala. A je takovej, jako jeho všude plno a je fakt takovej pozitivní. Mm. No, tak já jsem se s ním jednou i bavil a ještě jsem ho jako úplně neznal, ani jsem neznal, co to je ten matematikátor a něco jsme řešili s Moodlem a on říkal, že mi potřeba nějakou databanku úloh a já říkám, no a kolik tam těch úloh budete mít? A on říkal, to budou stovky úloh. Tak já jsem říkal, aha, frajere, to určitě jsou takový ty řeči na začátku. Ano, je tam. Hele, asi do 3 dnů to tam bylo, ano, jo. Ano, je tam, ano. On jako, on snad ani nespí, nebo nevím, no. Já neznám zas tak moc, ale je to velice takový skvělý pozitivní člověk a vím, že děti ho teda mají rádi. A že i jeho... A jak hodnotí? Hele, to... Teď jsme se dostali teda úplně někam jinam. To já vlastně nevím, no já vím, znám školu, kde učí a tam, myslím, úplně nemají jako formativní hodnocení, ale spíš si myslím, že on je takový jako, že oni to mají v tom Moodle, takže tam ty prvky toho formativního hodnocení tam určitě jsou, jo, že prostě není to jenom sumativně vyjádřený nějakou známkou, dostanou jo, tam nějakou... Jo, ale mají procenta třeba ano, a můžou vědět, že teda jako vlastně... Ale to by asi chtělo fakt se zeptat jeho, já tohle to jako úplně takhle do detailu přiznám, že to nevím, jo. No tak, ale bavili jsme se o těch konkrétních příkladech na to formativní hodnocení, jako, že jako ty máš zkušenost a já taky, že vlastně nejsou, jako že nějaká jako metodika, já jako nemyslím si, že to je špatně, když se jako ukáže na konkrétních věcech, že jako, no, že to je špatně, že se nenechává učiteli prostor. Samozřejmě, že se nechává. To je jen jako příklad, jak to může jasně, třeba konkrétně vypadat. A každý si to může upravit, nebo může si to udělat hlavně jinak. Hlavně to nějakým způsobem nakopne. Ale nakopne to, jo. A já si myslím, ale to je úplně stejný, jako když prostě se vaří, že jo. Tak Polreich tam řekne recepty a člověk si to doladí, ale už ho to třeba, už jen to, že ho motivuje něco takového uvařit, jo? Protože tenhle ten borec ukázal jak,
no tak mně to připadá, že by to mohlo s tím formativním hodnocením být podobný, jo? Přesně tak. Vemeš ten recept od toho Bolreicha, který jako je skvělý, ale bude ho dělat 10 lidí. Ano, a každý to 10 trošku jiných jídel, že? Ano, jo? Ano. Ale ten náboj tam bude a ten směr. Teď přesně to. Jo. Jo, to mě přišel naslin. Přineslo mi to na toho Bolreicha, ale je to přesně ono to, co říkáš. Prostě jako ukáže to, ale pak už je to na těch lidech. Jo. Kdyby to tak nebylo, tak by každý ho mohl dělat kuchaře. No jasně, tak by každý byl Bolreich. Přesně tak. Tom se zbláznil, ale... Ale víš co, já... No ale mně to chybí. Takovýhle Bolreichovy kuchařky ve formativním hodnocení mě prostě chybějí. A já třeba bych byla za to vděčná. Jo, že prostě bych byla ráda. Já si myslím, že ty kantoři, to není o tom, že by jako na to neměli, ale oni nemají čas a jako uzmítává je současná doba vůbec, ale jako prostě jsou takový, je jich svěcí, že oni jako teď se musí učit víc pracovat s těma technologiemi a podobně, jo, že jako no, já si taky... myslím, že by to uvítali. Určitě by to uvítal každý, protože ten, kdo o tom vůbec nic neví, tak by uvítal, že má nějaký návod. Ono totiž je velice snadný. To říkáš špatně, ne návod. No, návod inspiraci. Ne. Inspiraci. Jo, příklad dobré praxe, dneska se říká příklad dobré praxe. Best practice, nebo tak jak jsme světoví, budou to vysílat třeba někam jinam, že jo, do Austrálie, nebo tak. No ne, ale jako to si myslím, příklad dobrý praxe. Jasně. Jo. A stejně jsou lidi, kteří prostě řeknou, to je blbost. Jo. No jasně. Jo, ale jako... takových jako je menšina. Jo. V tom školství teda jich je menšina. No. Já si myslím, že tam by bylo důležité, aby se nad tím jako zamysleli a řekli, jestli třeba jim to, že jestli je to zaujalo, a nebo když je to nezaujalo, to tak jako proč jim to nic neříká. Jo. No tak je dobrý, že když pak na té škole to třeba 2-3 lidi začnou jakoby dělat, tak už se hůř říká, to je k ničemu a to nefunguje a tak. Že to, že třeba něco ideální, nefunguje, nejde nasadit, to já slyším moc krát. Že někdy je ideální, když teda jako to vedení nějak to podpoří. Já nechci říct, že by přímo direktivně, ale znám školy, kde vlastně měnili způsob výuky v podstatě direktivně. A kdo s tím nesouhlasil, měl právo odejít a jim to funguje. To znamená, tam zbyli jen ty lidi, kteří to chtějí dělat. Jo? A to si myslím, že když to pak dělají všichni v té škole, že to je fajn. Jo? Já si myslím to samý, já si dokonce ani nepamatuju nějaký příklad ze své praxe, že by se něco prosadilo jakoby dobrovolně ze spoda. Spíš je to o tom, že ten učitel, nebo ten učitel ví, že i když ten ředitel je třeba hodně tak jako direktivní, tak ale ví, že za ním může přijít s nějakou inovací a ten ředitel často, to je těžký, že jo, ředitel rozhoduje, ředitel řídí, že jo, takže on má to řízení a on má i tu zodpovědnost, takže to musí rozhodnout a nikdy to nerozhodne tak, aby to vyhovovalo všem, samozřejmě, jo, ale zase ten ředitel, když je dobrý, tak poslouchá ty lidi, co mu třeba říkají, že jo, takže jako já mám rád třeba za sebe takové jako definici, kterou znám z toho světa softwaru, jo, ale říká se tomu benevolentní diktátor, jo. Jo, no. A to jsem třeba i já, jo. A já si myslím, že jo. A myslím si, že prostě benevolentní diktátor je... To je hezký. Všechny školy, které já znám, jsou jako velice jako uznávaný, úspěšný, tak mají nějakého takového jako benevolentního diktátora. Já nevím, jestli to tak by se mělo vysílat ven, abych jako nepřišel. Já když tak listu těma školama, který znám, tak a funguje to, tak jako musím s tebou souhlasit. Já zase chci říct ale jednu věc, která by teda tady, když jsem to řekl takhle na otevřeně na plnou hubu, jo, tak benevolentní diktátor, ale ty ředitele, kterých já bych za ně označil, tak to jsou ale strašliví srdcaři zároveň. A zároveň se dá říct, že oni mají strašně moc rádi děti a že jsou velice empatický. Jo. Já teď nechci nikoho konkrétně úplně asi jmenovat, ale vím třeba tady v Hradci, o kom přesně mluvím, jo. A jsou to lidi, kteří jako navenek, prostě oni jsou diktátoři jako v tom, že se postaví za ty učitele, jo. No a nebo i třeba, když se jim zdá něco, že to bude fajn a bude to fungovat, tak vlastně i jakoby z hlediska toho svého diktátorství to dají tomu sboru a ono to pak funguje, jo. Ale nešlo by to ze spoda. Hele, ale pod tím, jako, jestli to bude na YouTube, tak pod tím budou, už vím, jaký tam budou komentáře, to si myslím, že to si vyslechneme.
Posledně, když jsem to řekl v tohleto rozhovoru s panem Sáblíkem, tak jsem pak dostal takový, jako, že chci dávat učitelům nůž na krk a tak, jo, takže... No, jaký nůž na krk, jako... No prostě, já mám takovou zkušenost, že ty učitelé, když se mají co prosadit a ten benevolentní diktátor jim to prostě jako dá, ale zároveň si jich nedělá blbce, tak to chvilku trvá, než ten kolektiv jako to přijme. Chvilku budou snažit to takhle, jako no. Říkala jedna paní ředitelka z jedné soukromé školy, já mám někdy pocit, že takhle jedu jako s buldozerem a oni takhle tlačej a jedu s tím buldozerem. Ale oni jako potom zjistí, že to je vlastně hrozně fajn a pak se to jako ty lidi libujou, jo. Ale trvá to tohleto zlomit, no. No, tak vůbec jsme se dneska nebavili o kontroverzních tématech. No v podstatě já myslím, že jsme všechno jen tak jako nakousli, ale ono je to taky tím, že to je strašně složitá problematika. No ono, když se o něčem začneme bavit, tak jako pak držet jen tu jednu linii, to úplně nejde, ve školství vůbec. Ve školství vůbec a hlavně s ženskou taky to nejde vůbec. Ale no jo, no tak jen aby se snad přesvědět. Ne, počkej, to já to vůbec nemyslím zle. Ne. Já za vrchol považuji teďka svýho jakoby multitaskingu, že jedu a povídám. Jo, no. Ale ty ženský, ty prostě opravdu, jak se říká, že zvládají více věcí najednou, tak moje zkušenost to jako potvrzuje. A ne, není to tak, že by nic nedělali pořádně. Pamatuješ si na naši kamarádku Metku Aberšekovou? No, no. Profesorka, že jo, taky skvělá ženská, hrozně chytrá. A ona mi říkala, vlastně, že když psala disertační práci nebo něco takového, takže už měla dítě v kuchyni, že jo, a že měla počítač a že furt přinášela počítač mezi kuchyní a pokojíčkem a tak dále, u toho, že vařila, že jo, a já se říkal, a kdy jsi to jako dělala, jako tu práci, nebo to, a ona prostě říkala, a Boris, že jo, její manžel říkal, no to Metko taky nevím teda, jak jsi to, kdy jsi to zvládla a to, a teď přece musí mít klid, a ona se tak podívala a říkala, řekni mi, Martino, kdy má žena chvilku klidu, aby mohla psát disertační práci, pamatuji si na to, to už je dneska 10 let třeba stará historka. To je ještě víc. Ještě víc. No, ale je to pravda, jo, já jako nechci se tady do nějakých ženy kontra muži, jo, každý pohlaví má svý nějaký přednosti. To bychom měli další téma a to už teď nestihneme. To je pravda. Takže my už jsme přijeli do Nového Města, teďka viď, takže no, už takže jsme jako dneska vybrali, že jedeme na kafe do Nového Města. Pro změnu. A takže se už rozloučíme. Tak se rozloučíme. Tak jestli jste tohleto naše košatý vyprávění vydrželi až sem, tak teda máte, já nevím co, prostě máte náš obdiv. To určitě, jako jste nás nevypli hned. Jestli jste nás nevypli, nebo jste se dokoukali sem a já teda budu hrozně rád, když nám k tomu napíšete třeba nějaký komentáře, nebo dáte nějaký palce nahoru, dolů, to je jedno prostě, aby jsme věděli, jestli to vůbec má jako smysl, jestli vás to baví, jestli vás to zaujalo. Takže já vám za sebe moc děkuju. Já taky. Mějte se hezky a dobrý start do nového roku. Dobrý start do nového roku.